rady vznešené a mocné stejně. V překrásném čase, kam vás teď zvem. Krev krví znovu smáčí beznadějně, starou zášť živí novým plamenem. Co je to tu za randa? Dlouhý meč honem. Verle mu dejte, co viděl s mečem. Povídám meč honem. Montek sem jde a vztekle na mě mává tím svým mečem. Kapulete, ty lumpe, pust mě na něj. Ani hno, žádné rvačky nestrpím. Zbouřenci jste a nepřátelé míru, když krví bližních, třísníte tu meče. Slyšíte mě, tak dost, jste divá zvěř. Vítejte páni a všechny dámy, které nemají kuří oka, budou tančit s námi. Kdo je ta dáma, která ozdobuje tamhle toho pána? Nemám zdání, pane. Až skončí tanec, zjistím si, kde stojí a do její ruky šťastně vložím svoji. Tomu říkám drzost, vetřel se k nám Montek a v masce, co se šklebí. Ty přímo běsníš, máš na důvod ke vzteku. Je tady, strýčku. Romeo? Romeo, ten darba. Klidu, Romeo nech být, chová se jako pravý kavalír. Velmi se hodí, když ho vyhodím. Nevyhodíš ho, zůstane tu s námi až šmitec. Vyslechnu mlčky tvoje tajné přání. Tvé mlčení je pro mne požehnání.
Kuba. Chce s vámi, slečno, mluvit vaše matka. Matka? Kdo je ten pán Huvo? Romeo je to. Montek Romeo. Jediný syn vašeho nepřítele. Má láska z nenávisti zrozená. Jak bude Montek, dceři Capuletů, vyznávat lásku? Když je nepřítel. Kdo nezná rány, posmívá se jizvám. Psst, tam v tom okně svítá. Julie jako slunce vychází za rozbřesku. Můj bože. Ona mluví. Mluv dál, můj zářný anděli. Romeo, Romeo, proč jsi Romeo? Zavrhni otce, odhoď svoje jméno. A nebo když nechceš, přísahej mi lásku a já se zřeknu rodu Capuletu. Mám promluvit? A nebo ještě počkat? Jen tvoje jméno je můj nepřítel. Vždyť ty jsi ty, i kdybys nebyl Monte. Co je to Monte? To, čemu se říká růže pod jejím jménem, vonilo by stejně. Já nejsem nic, co nelíbí se tobě. Kde ses tu vzal? Co to jsou za nápady? Láska, to ona mne sem přivedla. Už běžím, zítra ti pošlu vzkaz. Za mnichem Vavřincem teď chci rychle jít. Mou velkou lásku musí posvětit. Dobrý den, otče. Bůh kéž požehná ti. Věřte mi. Já celou noc byl v sedmém nebi. A dobře děláš. Proč jsi nemohl spát? Jasně vám říkám. Dcera Capuleta se včera stala středem mého světa. Oddejte nás. Ještě dnes. Jen klid. Kdo spěchá, může zakopnout. Romeo, popřej tě za oba. Pojďte už, vzveme to zkrátka. Vždyť jinak hrozí, že budete spojit dřív, než vás obřad spojí.
Pojďme pryč, Merkučio, na každém rohu stojí Capulet. O toho snad jsou ne. Nebudu skákat, jak si někdo pískne. Romeo, láska, kterou k tobě cítím, mě nutí říct ti, jsi darebák. Mám důvod tě milovat, ty Balte. Darebák však nejsem. To si piš. S Bohem. Takhle se nevykroutíš, chlapečku. Tas! Nikdy jsem tě neurazil, tak se uklidni. Takhle se pokořit? Nestydíš se? Náš slavný šermíř opět na vavřínech. Ty Balte, pozor, uteče ti krysa. Co po mně chceš? Pro začátek jeden z tvých 9 životů, kocoure. Jsem připraven. Nech toho, Merkučio. Zastrč kor. Vyraším kordi Benvolio. Nechte toho, ty Balte. Merkučio, vážně už toho nechte. Co s tím pořád máte? Proč ses mezi nás plet, sakra? Bodl mě pod tvojí rukou. Myslel jsem to dobře. Mor na ty vaše rody. Mor. Koupil jsem jí. Ty vaše rody. Pyšný jak páš zabil Merkučia. Ať mi ruku vede jen suživost! Romeo, uteč. Romeo musí okamžitě odsud. Když neposlechne, speče ti svůj osud. Ať jde celý dům co nejdříve spát. Zármutek je jistě všechny vyčerpal. Bohem, jen Bůh ví, kdy se setkáme. Chvějivý strach mě mrazí v žilách, tak jako kdyby ze mě vyprchával život. Hlavičko, kde jsi? Romeo, připijím tě na zdraví. Julie! Slečno? Dost těch her! Julie! Můj ty bože! Můj ty bože!
Pomozte mi. Slečna umřela. Pomozte mi! Pomozte, slečna umřela! Já to jsem nepřežila! Co? Tady! Já to nepřežiju. Mé dítě jediné! Můj živote! Proměj se! Buď se! Nebo umřu taky! Takhle mě podvést! Tak mi ublížit! Odporná smrti! Oklamala jsi mne. Jsem zničen. Zlomen. Holčičko moje. Byla jsi moje duše. S tebou jsem přijel mé radosti. Mé štěstí. Mé naděje. To je ten zavržený náfuka. Co se byl Tybalta? To kvůli němu má Julie želem zemřela. Až za hrob sahá moje krutá pomsta. Odporný Monteku. Teď půjdeš na smrt. To jsi řekl přesně. Jen proto jsem tu. Sám proti sobě chci teď obrátit zbraň. Krása proměnila temnou hrobku v rozzářenou síň. Poslední pohled dopřeju svým očím. Poslední obětí dopřeju svým pažím. Rtům poslední polibek, jenž spečetí tu věčnou smlouvu s nenasytnou smrtí. Připíjím tě na zdraví. Navzde tě políbu, snad kapka jedu mě vyléčí a pomůže umřít. Naštěstí máš díku. Tady tě schovám. Paris? A všichni?
všichni s křikem běží do naší hrobky. Co jsi mi to proved, nevychovanče, do hrobu spěchat, otce předběhnout. Chci se obvinit i zprostit viny. Odsoudit se i obhájit. Máme tě pořád za svatého muže. Pohroma vzešla z vaší nenávisti. Bůh za trest zabil láskou vaše drahé. Bratře Montek. Přijmi mou ruku. Přijímám. Smutnější příběh nikdo nevypoví, než ten o Julii a Romeovi. Hej, co tady dělá Merkučio? Ale kámo, co tady dělaj? Podle mě jsme je nenaučili, že tohle místo je naše. Hele, propadlíku! Co ty nás máš to učit? Je, nazvat broučku. Hele, obříček nám vyrostl. Trpaslíku, vrať se k Sněhurce. Sněhurka je chytřejší než ty. Jak vidím, asi Sněhurky má mánek, víš? No ní, ty to dovoluje. No tak ty jsi na mě vyjel první. Ty jsi na mě vyjel první. Jsem chodit. No tak si a budeš patrat!